Sraná kamera. Nazdar lidi, já jsem Kapr. Jak už z názvu tohohle videa víte, tak tohle video bude o zombících. Přesně, 10 pravidel, jak přežít v zombie světě. Ale když zombíci neexistují. Ale když já nemám co natáčet. To je tvoje chyba, dávám dislike a unsubscribe. Najdi si pořádnej kvér. Nelíp něco na usekávání hlav, anebo na prostřelování hlav. Tak pojďte vy svině. Opatřete si zásoby dřív, než zombie apokalypsa vypukne. Tady jsou. Další. Ty vole, spíš asi. Oh. Třetí pravidlo. Žádné volné oblečení, žádné kapuci, pásky, řemínky a velký kapsy. Vlastně tady jde o to, že cokoliv, co volně visí, se může stát vhodným úkopem pro zombího pracku a pak vás zombie stáhne na zem. Takže, těsný kalhoty a fajnový pohodlný triko. Tak pojď ty zrůdo. Pojď. Pravidlo číslo 4. Musíte si najít skupinu. Nejlépe z lidí, kterým můžete absolutně důvěřovat. Jsou třeba členi rodiny, anebo nejlepší kamarádi. Nemůžete jen tak pasivně pobíhat po městě a čekat na záchranu. No, teď 8 pravidel. Rada ode mě. Před vypuknutím apokalypsy musíte sestavit jak úkryt, tak i zorganizovanou skupinu. 5. pravidlo. Abyste si udrželi kondici, musíte pravidelně cvičit. 6. pravidlo. Hlad, žízeň a nemoci umí zavít stejně spolehlivě jako chodící mrtvola. A proto dbejte na pravidelnou stravu, hygienu a pitný režim. 7. pravidlo. Když vás zombíci zahlédnou ve vašem úkrytu, tak už prostě neodejdou. Jedné bizarní příručce, jak přežít v zombie světě, bylo, že tyto zvuky vydávané zombíky vás dokážou přimět k šílenství. 8. pravidlo. Ostří se nemusí nabíjet. 9. pravidlo. Tahle část se nám jaksi smacala, takže vám ji prostě jenom řeknu. Takže jdeme na to. Než někam vyjdete, tak zaklepejte, abyste zjistili, jestli tam není zombie. Je to lepší, než aby vás napadl z úkrytu. Takže klepejte. A poslední 10. důležité pravidlo. Mrtvej příbuznej je jen další maso na ostřel. Jo, a co bys udělal ty, kdyby tvoji matku pokousali a ty si měl zabít? Asi tohle. Promiň, mami, je to jediný řešení. Náboje. Víš, když se zabila bratra, tak to šlo všechno z kopce a já už jsem nevěděl, jak dál, a pak i ségru a... Promiň. Omluvím se ti v pekle. A ještě takový bonusový pravidlo. Kupte si tohle tričko, abyste se nikdy nestratili. Počkej. Najděte si zbraně, měřte na hlavu. Nesmíte minout, jinak přijdete o tu svoji hlavu. Celý tohle video nám byla nápomocná tato knížka, ze který jsme sestavili všechny pravidla. Je to kniha od Maxe Brookse a v originálu The Zombie Survival Guide, Complete Protection from the Living Dead.
Tady třeba jedno pravidlo. Držejte si formu. Tady jsou třeba opravdové případy napadení v historii zombí. Takže tohle by bylo pro dnešní video opravdu všechno. Omlouváme se za to, že v tomhle videu byly poměrně chabí zombie efekty, ale co víte, třeba to byly zombie, který zrovna postali. Takže můžete dávat like, subscribe, když se vám to nelíbí, dejte dislike a napište nám ohodnocení do komentáře. Jo a ještě taková malý tip. Jediný lék proti zombie virusu je tohle. Ještě taková malá drobnost. Tohle video je věnovaný Kačce Soukupový. Ona už bude vědět za co. Takže se mějte. Fanfárově. Už to jede. Jo. Jo, hnusnej ksichta.